Pokémon dopadu bude primárka depo. Takže Mia Čahy, Čahy Krchov, Krchov. A mě. Lucidity. Jo, Lucidity, Mám Damnationu s Kesekremem. Oh, takže... On neodvarpí. Mě spíš děsí, že se bojím, že ty okatory byly, to jsme zabíjeli, jo. Skáčte teda. Dva, čtyři guardiány jsou na dýře, no, takže skáčem. Deset na Zachara, budete 20 hodin, jo? Můžu? Logistik musí říct, že jsou skrz. Skrz. Tak to posílej. Posílám všecko na 10 na Zachara. Ne, neposíláš. Posíláš sebe, stopni se. Tak jsem se poslal sám. Tak snad lidi dokážou doletět 10 na Zachara, ne? Plita letí. Hele, já letím s tím buzardem pryč, jo? Letím jim hlídat. Jo, leď pryč, ale zůstaň v díře, prosím tě. Jo, já zůstanu hlídat. Zapněte si aktivní moduly. Ti jsem dal probera. Zapnout aktivní moduly. Dal jsem sem probera. Jo, okej. A jinak vy, co ho chytáte, tak... Logistiky, scan resolution script. Scan resolution. Jasně. Hlídáte primárně Balgorny. Balgorny ho budou neutit. Rozumím. Druhý na Gofar je v Alainu. Druhý na Gofar. Výborně. Primárka depo. Tak, držím ho. Tohle je target. Je červený. Chytněte si piku, jo? Apostla, je to bajta podle všeho. Je to bajta. Apostla? Jo. Na disku nevidí Apostla. Má skrem. Já nevidím, jo. Není Apostla, já ještě nevidím Apostla na disku. Letí na nás druhý nágo. Apostla přistála na Fortitu. My nemáme tu bublinu, teď bychom ji potřebovali odblokovat. Posla ho neuderepovat, máme taky. Keep to range na Mona. Já ho budu orbitujem ho na 10. Nebo dejte si orbit na 10, DPSK. Do mě brutál. Je tady druhý nago? Běžte na Naglfara, běžte na blízko na toho Kristyho, jo? Jinak má půlku kapu. Hele, já furt nedostávám kap. Lucy. Jo, jsem bez... Nedostávám kap. Už ti dávám. Jeden nahoru, jeden dolů. Kdo nám chybí, kluci, tady? Kdo to není? Už jsem ho poukoval. A můžete někdo chytit toho druhého na Glfara? Ten Kristy nemá síč. KST nemá síč, jo? Držím ho, já ho držím. Držím druhýho. Jak je ten Kristy s kapem na tom? 184%. Jsem tady. Pojď, zpátky. Máme dva nagly. Vydokovávám tím sem. Ta apostla neletí zatím. Apostla je ale armorová. Jinak Ondřej, potřebujeme fakt jako bublu, ideálně jednu malou. Aby jsme je odřízli, jestli ještě budou nějaký posily. Nikdo nedostává damage? Já mám kore yellow box. Já mám taky yellow box. No, yellow box všechno. Crispy je skoro suchej. No, je skoro suchej. Neutujte ho furt. Máte ship scanner, abyste viděli fit? Ano. Jo, a poslední. Je baterkovací? Ano, má baterky průsenč a heavy kapacitor. A posla warpí asi. Budem potřebovat, aby někdo chytil tu apostlu, jo, kuci. A neuty potom do té apostly. První zastřelíme tu apostlu,
Potřebuje, pojďte odbumpit na golfary od sebe. Bumpěte na golfary od sebe. Na golfary od sebe bumpit. Asi jedině ty BSK, ne? A postel za stopa nebude chápat. Je suchej, ten Crisp je suchej. Krchy tak chodí suchej. Overhitněte, overhitněte, zkuste overhit. Krátký overhit. Krchy, já začnu sosat druhýho, jo? Okej, okay. Já ho zatím, já ho už nesosám, takže neklidím. Jestli je baterkovací, sosejte kistýho oba dva, jestli je baterkovací. Okay, okay. Stop overhit, pente overhitovat. Je suchej furt. Drž toho na suchu, protože on si... Hejbou se kluci, jo? Oni vám pak můžou... Nemůžu refitnout. No toho musí rozvampovat ty BSK. My s těma srangorama malými... Máme ABčko. Ať střílí BSK, no. Přesně tak. Ty vidle dobře vampujo. Bacha, Marky, stáhněte drony. Drony pryč. Jo, drony stáhněte, drony nepoužívejte teďka. A postla odletěla. Krchy napal ty neuty by měly jít všechny do toho potom, do té apostly. Ano. To, jestli ona přiletí na ně, tak zastřelíme první tu apostlu. Jo, rozumím. Máme sosat apostlu? Jo, jo, potom sosejte apostlu. Třeba nechte jeden neut na toho KST, další na tu Mariu, až ale jinak full neuty potom do té apostly. KST je pořád suchý. No, výborně, jdeme. On si totiž lupne baterku před otočením. Přilítá. Všichni orbitujete. No ale ta apostla mu může dávat v podstatě akorát elektriku. Takže však o to jim jde. Ale když je mimo síč. Když je mimo síč, no. Primárka je apostla. Neuty na apostlu. Má někdo skrem, kdo může chytit apostlu? Všechno střílíme teďka na apostlu. Změňte switch na apostlu, všecko DPSko na apostlu. Tak uvidíme, jak jsou nějaký, teda. Všecko napalte na apostlu. Drží někdo tu apostlu? Ne všechny, jeden nechte na Naglfárovi. Jo. Apostla jim nebude dávat kap, pokud na Glfarové přijdou do síže. Musíte ho chytnout, tu apostlu. S kremem. Má někdo s krem na ní? Má, apostla má s krem. Výborně. Kdo má s krem na Marii? Ich bin. Výborně. Já držím KSTI. Všecko DPSko do apostly. Termal bude nejspíš nejlepší. Zkuste je odbumpovat od sebe. Já mám jinou otázku. Já jsem to zkoušel, ale nemůžu je nějak odbumpovat. Na Glfarové jsou v síži nebo ne? Já to nepoznám. KSTI není, držím ho s kremem. Nemá ho tu cenu, tak s kremem můžeš vysvětšovanou loď. A teď je to tady, indikátor. Jo jo. Ne. Letí. Ne. Vindikátor přistává. Vindikátor nás bude webovat, aby na Glfarové se strefovali. A apostla ho bude repovat. KSTI, pořád suchý. Palte to do té... Ne, musíme to apostlu. Musíme tu apostlu. Indikátor je tady, my nemáme jammy žádný. Přestává se mi to líbit, tohle je ta ruská taktika. Přesně tak. Musíme ty vidle. Složit. Vysajte neuty na vidle. Ale apostla mu bude dávat kap. Ne, neuty do apostly a do vidle. Neuty na vidle. Hlavně damage do vidlí. A damage taky teda. Switch vidle, všecko vidle. Broadcast. Za času si broadcastujte. Overheat na vidle. Teda. Oni jsou armorové. Tam jde jenom o ten web. OK, přestaňte hitovat. Postla má furt poměrně dost. Onyxy? No. Dobrý, nic. Potom když tak rozdělíme damage, ale střílejte vidle. Kdo je daleko?
Aratra, my jsme strašně daleko. Aratra je daleko. Valgoria. A Kuldoras. No. Kuldor umírá. Ano. No kurva, ano, vole. Hit. Pozdě. Budu další, já jsem daleko. Daleko, ano. Pojďme, Lucy, dej to. Jo, už jsem v míně. Ty se do mě pustí taky. Doleď pro další zpět. Už mě máte krky? Já tě držím. Ne, pojďme na postu, pojďme tu apostu, to neprostředíme. To už mám skrém, tak jestli mě nezačnete repovat, tak jako... Ale však já s tím... Já nevidím, že... Okay. Pokud nezabijeme ty vidle, tak nás utlučou. Jediné řešení vytáhnout vidle od apostly od Smartek. Musíme vytáhnout vidle od Smartek a vyecemkovat vidle, tak se nemusíme starat o vidle. To je kotel. To mě neudrží. Ale udržíme. Ani ho. Hit. Overheat. Na Golfarové jsou v CG, pojďme vytřícat na Golfary a zjednout na Golfara. Jo. Vyberte někdo Aratru, jestli už za... Neutí na tu apostu. A držte se od těch vidlí na optimálku. DPS do vindikátora, převzejte to a neuty na apostu. Všechno na apostu. Neuty. Všechny neuty na apostu. Přestaňte přehřívat. A to bylo... Jsem letěl k vám a dostal jsem se druhý, další, Valgor. Začněte už točit. Valgor na krky. A neudrží, jak ono dostaneme. Hitněte na vindikátora. Co mám přivíst? Přestaňte hitovat. Ale kluci, co mám přivíst? Ty pičo, to nemůžeme nijak toto. Potřebujeme DPS, konec. Potřebujeme proky DPS. Vindikátora, lešáka, něco takového, prostě potřebujeme probit. Oni nás takto jako pobijou jedno po druhém. No, vzhledem k tomu, ty vole, že to má... Do Onyxeru, jo? Ten Balgur měl 250 000 HP a... Mám skrém. A... Hitněte toho Vindikátora teďka. Ondru už dostal, jo? Já nemám kap. Jsem dole. Byl tam chain. To je kokotina. Ne, říkej to, prosím tě. Balgorna potřebujeme netka, vytáhnout ze Smartek. Vindikátora, myslíš? Všichni se pojďte prostě stáhnout daleko od Smartek. Všichni prostě pojďte na mě. Budeme je orbitovat všechny tak na 25. A Vindikátor má na dálku na jaké weby? 10, 14, když mám frakční. Na 14, takže on se musí přiblížit k nám. Pokud se přiblíží k nám, dostane ECMka, které oni nevysmátkují. To je fakt hustý. Pojďme do prdele s tadyma, to nemá smysl. Toto. Mám skrém. Jsem si téměř jistý, že to Astra je vodník. Že nás tam pozval, ale to nevadí. Je to dobrý, mám teda letět zpátky s Balem dalším? Ne, já mu jam tanku normálně. Já ho toho vindikátora vyjamuju. To by byla možnost. Cože? Rychle, speko. Já na ně otáčím všechno, nedá se. No protože Speko je jako blízko na nich, říkal jsem daleko od nich. Prostě ten, kde je blízko, mě chcípne. Nebo má vybuju, tak to vás nevím dohnat. No teď v pohodě, nezlobte se kluci na sebe. Tak to funguje, v klidu. Ale ty buď v klidu, vole. Všichni orbit minimálně na 25. Já už toho naglo nedržím. Hotovo. Všechny... Máme tu ještě nějaký neut? Ne. Mám web. Reddit.
A Nagl mě střílí asi. No, já můžu letět s džimovat... No tak poleď. Ne, s džimovátkem a vyžimovat toho indikátora. No lidi jo. Na 100 km. Už to na mě točte. Už to na mě točte už. Jsem dole. Tak máme další flítu? Oni odlítnou, nemáme čím držet. Teď berou mě. Cíči, máš 5 minut. Ano, teďkom zkuste vyjamovat vindikátora. Ať mu zrušíte weby. Je celkem daleko od nich. Ty pičo. Tam zůstal ještě, tak nesformujem to na nějaký díře, mu ne, jinde. No, letáme. A on mě vzal na 18. Jako, jo, on to uvrhytnul, ty weby. Klobouček. Mě už taky berou, tak pojďte se vrátit teda, kde můžete. Já letím už jammerem, ale to asi... Ne, ser na to, už jsme u toho úplný kundy. Já kundy, jak jsme to zkusili, no. Já jsem tam pozval. Nebude furt. Ne, prostě buď to uděláš dobře, nebo to uděláš špatně. Piča, tak to řekni, tak to veď ty, ty vole. Ale hovno, prostě s náma vyjebaný, co se vztekáš. Ty tady klíčíš. Vindikátore Jambly, ticho držte vindikátore Jambly, takže nemůže webovat. Namona? Vindikátore Jambly. Takže všichni teďko můžete odletět. Vindikátore Jamly nemůže nikoho držet. Na díru, všichni na díru, dokud je Jamly vindikátor. Letíme.